Ahoj drazí kamarádi a kolegové běžci, rád bych se s vámi dneska podělil o zkušenosti s těma botama, v kterých už mám naběháno nějakých 800 km. A je to vlastně model americké značky Hoka, konkrétně pak Challenger ATR 2. Hoka Challenger ATR 2. Je to univerzální bota vhodná na silnici i do terénu na traily. Je to objemovka, je velmi pohodlná a noha v ní nebolí ani při dlouhém tréninku po několika hodinách. Nyní je nově již venku čtvrtá generace, která je skoro vyprodaná. Já mám na cestě ATR 3, takže ty otestujeme příště. Možná si řeknete, proč testuju starší model, ale bota je stále ještě v prodeji a výhoda je samozřejmě i ta, že cena šla dolů. Hoka se vyznačuje supertlumením, je vhodná pro těžší běžce anebo pro lidi, kteří nemají perfektní techniku. Tahle bota vám prostě promine nedokonalý došlap. Chrání paty velmi dobře. Bota má nízký drop, její hmotnost je kolem 275 gramů v závislosti na velikosti, je tedy lehonká a cenovka je podobná konkurenci. Boty působí kvalitně, mají lepené i lisované spoje. Já osobně mám v tomto modelu naběháno 800 km, takže alespoň vidíte, jaké opotřebení se po takové dávce projeví. Co se týče designu, buď hoky miluješ, anebo je nenávidíš. Taková je hoka. Za mě ATR 2 je úplný top, ta bota vypadá úžasně, hoka obecně má opravdu občas šílený a velmi pestrý barevný kombinace, ale pokud máte hoky, alespoň se odlišíte od ostatních běžců. Pro jaký typ tréninku se tato bota hodí? Je to objem, objem a zase objem. Od silnice po technické traily, výstupy, sestupy a ani na ultramaraton bych se téhle boty rozhodně nebál. Na silnici, když je bota úplně nová, tak je trošku nekomfortní došlap kvůli vzorku, po chvíli si ale zvyknete a po čase drží velmi dobře na asfaltu. Na suchých trailech, na kamenech či na trávě to je lahůdka, má výborný záběr a je poznat, že tahle bota je tady doma. Na mokrém trailu pak záleží. Na promočeném bahně to klouže, což se dá čekat kvůli kompromisu na vzorku. Na mokrém podkladu, který nečvachtá, se chová, ale super a trakce je velmi dobrá. Na sněhu se obecně trailové boty chovají lépe než silniční a i ATR díky svému vzorku dodává odvahu na zasněžené cestě. Na ledu je to jiná zábava, ale na to jsou potřeba nesmeky. Brodění vodou. Když se vám do cesty postaví potok, nemusíte se bát. Pro tuto botu je to lahůdka, je to chese kake. Bota nabere vodu rychleji než Titanic, ale po dalších 500 metrech, které uběhnete, je ta voda úplně pryč a ani nevíte, že jste vodou běželi. Tři silné stránky tohoto modelu bot. Za prvé je to univerzálnost, ta bota je všestranná, hodí se do každého terénu. Za druhé je to komfort. Hoky jsou známé svým pohodlím a nejinak je tomu u tohoto modelu. Za třetí, za mě osobně je to design. Pro někoho jsou hoky šeredné, pro mě pecka. Co bychom potom mohli ATR 2 vytknout? Za mě osobně, za prvé je to slabší odolnost materiálu na horní straně, jak jste si mohli všimnout, kde už je to trochu potrhané. Někteří běžci si zároveň stěžují na vyšlapání podrážky, která je měkká a nevydrží tolik. Mně osobně po 800 km stále boty přijdou, že mají výbornou oporu. Za druhé, na blátě prokluzujou. Nelze však ale od tohoto modelu očekávat, že by dobře drželi kvůli jemnému vzorku a kompromisu. Za třetí, je to rozhodně to, že nejsou skladem. Velmi často jsou vyprodané a platí to pro většinu modelů. A jaký je závěr? Je to skvěle vypadající bota, je velmi komfortní pro těžší běžce, či obecně se hodí na objemové tréninky, je ale potřeba počítat s opotřebením. Hodí se pro každého, kdo si rád užije silnici i parky nebo lesní cesty a nesklame ani na kamenech. Nehodí se pro tempový běh na silnici a vrchní materiál tolik nevydrží. A pokud vy osobně máte zkušenosti s tímto modelem bot, budu moc rád, pokud se o to s námi podělíte v diskuzi, nebo pokud máte jakékoliv otázky. Já vám moc děkuji za sledování a budu se těšit zase někdy příště na viděnou.